Začínáme naše nedělní shromáždění tímto slovem a já vás tam všichni vítám. V derby, bratři a sestry, požehnimen. Sláva lede vleské. A pro každého, kdo sleduje, tak v romštině sláva Bohu. Amen. Sláva lede vlesker. A já také zdravím naše všechny lidi, kteří se dívají na YouTube, protože nahráváme zároveň živě na YouTube. Takže tohle, co dneska teďka namluvím, to slovo bude zároveň i na YouTube, tak si to budete moct všichni, co to sledujete, znovu pustit. A vám, kteří jste na YouTube, se omlouvám, že se dívám směrem do svého notebooku, takže uslyšíte, co říkám, uvidíte mě, ale nebudu se dívat přímo do mobilu, protože chci, aby se na mě dívali živě bratři a sestry v derby, pro které nahrávám. Pojďme se modlit, pojďme sklonit na naše hlavy, zavřít oči a pojďme se modlit. Nebeský Otče, my ti děkujeme za tvoje slovo. My ti děkujeme za to, že si můžeme připomínat to, co Pán Ježíš Kristus udělal na kříži. Děkujeme ti, Pane Ježíši, že jsi se dobrovolně stal beránkem Božím, aby si vykoupil lidstvo z jejich hříchů. Chválíme tě dnešní den a radujeme se, protože ty jsi vzkříšený. Ty jsi vzkříšený z mrtvých. Ty jsi vstal z mrtvých. Ty jsi nezůstal v hrobě. Kámen od hrobu byl odvalen. A andělé oznámili, že jsi vzkříšen. A ty jsi se procházel po svém vzkříšení po zemi. Ukázal jsi se mnohým. A poté jsi byl vzat na nebe. A tak, jako jsi odešel, pane, se i vrátíš. A my očekáváme tvůj příchod. My voláme Maranata. Pane, přijď si pro svoji nevěstu. Pane, přijď si pro svoji nevěstu. Připrav naše srdce. Pane, my voláme k tobě tuto neděli, tento den. A modlíme se za každého, kdo tě nezná, aby jsi jim dal poznat. Aby jsi jim zjevil svoji lásku. Aby jsi jim otevřel oči. Modlíme se ve tvém svatém jménu, ve jménu Pána Ježíše Krista. A každý řekne Amen. Amen. Drazí bratři a sestry, buďte mocně požehnaní. Já jsem velmi šťastný, že se s vámi můžu sdílet a vidím i vaše obličeje. Takže ještě jednou vás všechny zdravím. A protože jsem si dneska připravil mnoho veršů, tak bych chtěl, aby jsme šli rovnou do Božího slova. Takže pojďme do Exodus, což je vlastně druhá kniha Mojžíšova, do kapitoly 12. A chtěl bych vás dneska provést tím, co nám Bible vyučuje, co nám ukazuje o beránku Božím. A uvidíme z písma, že vlastně o Ježíši bylo mluveno, bylo ukázáno v detailu, bylo prorokováno před tisíci lety, tisíce let předtím, než on se objevil fyzicky. My už jsme věděli od proroků, lidé věděli od proroků, že on jednoho dne přijde a bude ten němý beránek, který se obětuje za hříchy lidstva. Žádný člověk nemohl vykoupit člověka. Jedině Pán Ježíš Kristus. Bible říká, on byl ten jediný nevinný, bez hříchu, bez poskvrny. A zde v Exodu, ve 12. kapitole, my můžeme vidět od verše 1, Hospodin Mojžíšovi a Áronovi v egyptské zemi řekl, tento měsíc pro vás bude počátkem měsíců, bude pro vás první mezi měsíci roku. Mluvte k celé izraelské obci. 10. dne tohoto měsíce, ať každý otec vezme beránka pro svou rodinu. Každá rodina, ať má beránka. Kdyby byla rodina na beránka moc malá, přibere k sobě nejbližšího souseda. Počítejte s beránkem podle počtu osob a podle toho, kolik kdo sní. Budete mít beránka bez vady, ročního samce. Vezmete jej z ovcí nebo koz. Budete ho mít u sebe až do 14. dne toho měsíce, kdy ho za soumraku celé shromáždění izraelské zabije. Pak vezmou trochu krve a potřebují obě věřeje nad praží domů, než ho budou jíst. Tu noc budou jíst maso pečené na ohni a nekvašené chleby,
budou jíst s trpkými bylinami. A potom, když přeskočíme do verše 11, a tak toho budete jíst, budete mít přepásaná bedra, na nohou obuv a v ruce hůl, jeste ho chvatně, je totiž Pesach, což znamená minutí Hospodinovo. V tuto noc projdu egyptskou zemí a pobiji všechny prvorozené v Egyptě, jak lidi, tak dobytek. Tehdy vykonám soud nad všemi egyptskými bohy. Já jsem Hospodin. A verš 13. Tu krev budete mít na svých domech jako znamení. Až udeřím na egyptskou zem, spatřím tu krev a ušetřím vás, tak se vám ta zhoubná rána vyhne. A potom ještě verš 14. Tohle to je už jako kdyby přikázání pro budoucí časy, pro budoucí věky. Tento den bude pro vás památný, budete ji slavit jako Hospodinovu slavnost, budete ji slavit ve všech svých pokoleních. To znamená, tady Bůh jim dává příkaz už do budoucna pro všechny ty další pokolení, které přijdou po nich. Pojďme se ještě rychle podívat na verš 22 ve stejné kapitole. Pak vezměte svazek izopu, namočte ji do misky s krví a tou krví potřete nad praží i obě veřeje. Nikdo z vás nesmí až do rána vyjít ze dveří svého domu. A můžeme tady vidět, že tady Bůh říká, neboť Hospodin půjde být Egypt, 23, když spatří nad dveřmi a na obou veřejích krev, mine Hospodin ty dveře a nedovolí zhoubci vejít do vašich domů a ranit vás. A pak znovu verš 27. Co pro vás tento obřad znamená? Odpovíte, Pesach je oběť beránka Hospodinu. No a potom si můžete číst dál, verš 29, jak Bůh začal bít všechny prvorozené v Egyptě. Potom verš 31, Bůh jim řekl, jděte vlastně a služte Hospodinu, nebo vlastně faraon řekl Izraelcům, jděte, služte Hospodinu na poušti. Verš 37, mužů bylo 600 tisíc, kromě žen a dětí. To znamená, odhadem se jednalo o zhruba možná 2,5 miliony, 3 miliony lidí. A Izraelci byli v Egyptě 430 let. Tohleto, ta kapitola Exodus 12, je velmi důležitá k tomu, abychom pochopili, co se stalo na kříži. Budeme mluvit o kříži. Budeme mluvit o vzkříšení. Ale předtím, než se dostaneme o mluvení na kříži, o kříži, co se stalo na kříži, tak potřebujeme pochopit, co se stalo během toho večera, kdy Izraelci měli slavit Pesach. Když půjdete zpátky do těch prvních veršů, v té 12. kapitole, všimněte si, že ve verši 5 tady říká, budete mít beránka bez vady. To znamená čistého beránka, neposkvrněného beránka. To nám ukazuje na Pána Ježíše Krista, který vlastně byl jediný, který byl bez hříchu, který byl bez vady hříchu, bez viny. Takže tady vidíme první obrázek v tom Pesachu, který vlastně referuje směrem k Ježíši, ukazuje na Pána Ježíše. Potom si všimněte ve verši 6, na konci toho verše, že za soumraku celé shromáždění Izraele zabije toho beránka. Když Ježíš byl ukřižovaný na Golgotě na kříži, tak tam také bylo celé to shromáždění izraelské. Všichni se shromáždili, celý Izrael, Jeruzalém vyšel za hradby, aby viděl ukřižování Pána Ježíše Krista. A my tady vidíme v verši 7, že Izraelcům Bůh řekl, aby vzali krev a potřeli obě veřeje i nad praží domů. Ta krev je měla ochránit, protože Bůh se rozhodl, že potrestá Egypt poslední desátou ranou, která způsobí, že Izrael vyjde z Egypta. Bratři a sestry, Egypt v Biblii vždycky reprezentuje svět. Duchovně Izrael reprezentuje církev, boží lid. Faraon reprezentuje to utrpení, protože pronásledoval Izrael, pronásledoval boží lid.
to utrpení, kterému boží lid čelí dneska pod pronásledováním od satana, od nepřítele bratří a sester. A my tady potom vidíme dál ve verši 8, že budou jíst nekvašené chleby. Ježíš také, budeme si číst dál, lámal chléb a řekl, toto je mé tělo. Takže tento nekvašený chléb reprezentuje to budoucí tělo Pána Ježíše, které bylo obětováno za hříchy lidstva na kříži. Všimněte si potom dál v tom verši 8, že budou jíst ty nekvašené chleby s trpkými bylinami. Přemýšleli jste někdy o tom, proč trpké byliny? Jsou to byliny, které vlastně v podstatě nechutnají dobře. Určitým způsobem nám mají připomenout právě to utrpení toho nevinného beránka, Pána Ježíše na kříži. To bylo také určitým způsobem těžké utrpení, kterým on procházel. A proto, když oni mají jíst ty nekvašené chleby, tak tam má být trošku element toho, té trpkosti. Vidíte, Bůh měl každý detail na mysli už tisíce let předtím, než se Ježíš fyzicky ukázal. Vidíte, to nám ukazuje, jak Bůh je veliký, jak je Bůh mocný, že on přemýšlí o každém detailu. A my vidíme, že tak se Bůh stará i o tebe a o mě. Bůh vidí každý detail v tvém životě. Nikdy nepodceňuj Boží lásku směrem k tobě a k tvému životu. Bůh vidí všechno, čím procházíš, a Bůh má péči a zájem o tvůj život. My tady vidíme ten smysl pro detail, který Bůh má. To je úplně úžasné. Potom tady vidíme dál, že Izraelci v 11. verši, to je 12. kapitole Exodus, mají být připraveni, mají mít přepásaná bedra, mají mít obuv, v ruce hůl. A Bůh jim říká, že budou chvatně, rychle, náhle opouštět Egypt. Vidíte tady ten předobraz toho budoucího vytržení církve, kdy církev také má být připravená, ale tentokrát máme být oblečeni do té duchovní zbroje, o které mluví apoštol Pavel v Božím slově. Máme být opásáni pravdou, máme mít pancíř, štít víry, meč, což je Boží slovo. Máme být oblečeni, připraveni, protože Pán si pro svoji nevěstu může přijít náhle, tak jako Izraelci byli připraveni na to, že Bůh jim dá ten rozkaz a oni vyjdou náhle. Ta noc se jmenovala Pesach, v angličtině Passover. A vlastně ten význam toho slova je minutí Hospodinovo. Jinými slovy, ano, Egypt bude procházet Božími soudy. Egypt, jsme si řekli, reprezentuje svět. Ano, svět také v budoucnosti bude procházet Božími soudy, ale Bůh ušetří Boží lid, protože Boží lid potřel krev nevinného beránka na své dveře. Takže co způsobilo ten rozdíl? Byla ta krev. Krev nevinného beránka. Bůh viděl tu krev a ušetřil každého, kdo se schoval za tu krev, kdo byl přikrytý tou krví. Znovu tady vidíme předobraz Pána Ježíše Krista. Dál můžeme pokračovat. Podívejte se na ten verš 12. Konec toho verše. Tady Bůh říká, že vykoná soud nad všemi egyptskými bohy. Bohy s malým b. Všimněte si, že vždycky, když Bible mluví o falešných bozích, o těch bozích, které nemáme uctívat, tak jsou s malým b. Protože náš Bůh, které uctíváme, je s velkým b. On je ten velký Bůh. A on tady říká, že to bude soud nad všemi bohy. Takže předtím, než Izrael vyšel z Egypta, Bůh se rozhodl, že také bude konat soud nad egyptskými bohy. Já věřím, že předtím, než církev bude vytržena do nebe, aby se účastnila beránkovy nevěsty, beránkovy hostiny, jako nevěsta, tak já věřím, že my uvidíme právě ten soud nad těmi falešnými bohy i v tomto světě. A ono už se to děje. Můžeme vidět, co se stalo. Já nevím, jestli jste někdo postřehli, co se stalo ve Spojených státech, kdy zlatá socha, kterou mají mormoni ve státě Utah, ve městě Salt Lake City,
tohleto falešné náboženství mormonů, tak ten jejich anděl falešný má v ruce trumpetu. A před několika týdny bylo zemětřesení a ta trumpeta spadla tomu andělovi z úst. My jsme viděli, co Bůh dělá všude, kdy všechna ta sportovní centra jsou uzavřená. Víte, mnoho lidí uctívá sport. Mnoho lidí dneska dává velký peníze do toho, aby mohli chodit na sportovní akce. A já chci říct jednu věc, není nic špatného na sportovních akcích, ale neměli by se nám stát modlou, neměli by se nám stát Bohem, neměli by nahradit i Pána Ježíše, neměli by nahradit Boha v našem životě. Jestli se mě ptáš, co je modla, co je vlastně to falešný, ten falešný Bůh, modla je všechno, co máš ve svém životě na prvním místě před Pánem Ježíšem. Cokoliv, co si dal nebo dala na své, ve svém životě na první místo. Takže tady vidíme dál, ve verši 13, tu krev budete mít na svých domech jako znamení. A Bůh tady říká, že až udeří egyptskou zem, spatřím tu krev a ušetřím vás. Tak se vám ta zhoubná rána vyhne. O čem se tady mluví? Tady se mluví o záchraně. Tady se mluví o výjimce. Oni budou vyjmuti z té zhouby. Oni budou zachráněni, spaseni kvůli té krvi. Bůh spatří tu krev a Izrael bude ochráněn. A pak se podívejte do verše 22. My tady vidíme, že si měli vzít svazek izopu, namočit jej do misky s krví a tou krví potřít ta nápraží. Víte, když Ježíš byl na kříži, tak řekl žízním. A římský voják si napíchl na špičku kopí houbu s octem a potřel ústa Pánu Ježíši. Pán Ježíš byl celý od krve, protože byl zbičovaný. Nevím, jestli jste někdy viděli, když bičovali těmi biči, které měly háčky na konci, ale když Pán Ježíš byl bičovaný tímto bičem, tak ten háček se mu zakousl do kůže a když trhli s tím bičem, tak mu to vlastně vytrhlo kus kůže z jeho těla. To nebylo, že by byl bičovaný jenom nějakým obyčejným bičem. Tohle to bylo super bolestivé, to, co, čím si Pán Ježíš prošel. A když mu dali tu houbu k jeho ústům, tak ta houba s tím octem se smíchala z jeho krví, která tekla z jeho hlavy, na které měl nasazenou, naraženou tu trnovou korunu, která mu vlastně způsobila krvácení té hlavy. Takže vidíte, že ten Exodus 12, přátelé, toto je starý zákon, o kterém mnoho lidí říká, že nemáme studovat, že se nemáme jim zabývat. Já vám chci říct, kdyby jsme se nezabývali starým zákonem, tak o Ježíši vlastně nevíme moc. Všechna proroctví, všechno, co o něm bylo říkáno, všechno, co o něm bylo prorokováno. Dokonce si troufnu říct, že věřím, že kdyby jsme skutečně šli do hloubky, tak najdeme zmínku o Pánu Ježíši v každé knize Bible. V každé knize Starého zákona nějakým způsobem můžeme číst o Pánu Ježíši. Pojďte teďka se mnou přeskočit z této Exodus do Izajáše 53. kapitoly. A tady to je prorok, o kterém se také říká, že to byl velký prorok. Víte, já si nemyslím, že jsou velcí nebo malí proroci. Někteří proroci mají jenom několik kapitol, někteří proroci mají mnoho kapitol, ale tady Izajáš měl vidění od Boha. A Bůh mu zjevil Mesiáše, toho pomazaného. On mu ve skutečnosti zjevil Pána Ježíše Krista. Toto zjevení bylo dáno proroku Izajáši v kapitole 53, několik tisíc let poté, co Izrael zažil to výjití z Egypta. Bylo to taky dáno tisíce let předtím, než Pán Ježíš vlastně přišel, narodil se Paně Marii a zemřel na kříži. Pojďme se podívat, co Bůh zjevil proroku Izajáši předtím, než vůbec Pán přišel. Izajáš 53, verš 1.
Kdo uvěřil naší zprávě? Komu se zjevila Hospodinova paže? Vyrostl před ním jako proutek, jako kořínek ze země vyprahlé. Nebyl nápadný ani honosný, abychom na něj nehleděli, nebylo na něm vidět nic, proč bychom po něm toužili. Všimněte si, když Ježíš byl zmučený, když byl zbičovaný, tak on nevypadal fyzicky velmi přitažlivě. Byl plný prostě ran na svém těle, krev z něj tryskala. A tady on vidí obrázek tohoto pána Ježíše. A pak pokračuje, říká tady ve verši 3, Izajáš 53. Opovržený a opuštěný lidmi, muž utrpení a znalý bolesti, jako ten, před kterým tvář si zakrývají. Opovržený. Proč bychom si ho všímali? Všimněte si, každý, kdo se podíval na pána a kdo nevěděl, kým on opravdu je, tak jim opovrhoval. On byl opovržený lidmi. Verš 4. Bolesti, jež nesl, však byly naše. Naše utrpení vzal na sebe. Takže zde prorok Izajáš říká, že pán Ježíš Kristus, tím, že on byl bičován, tím, že on byl mučen, tím, že on byl vlastně ukřižován, on na sebe vzal veškeré bolesti lidstva. Každého člověka, i těch, kteří se měli teprve narodit. Každý člověk v té budoucí generaci. Ale pak tady také Bible říká, že on vzal na sebe naše utrpení. My jsme se ale domnívali, že je od Boha trestán, bit a pokořen. On však byl proboden naším proviněním. Bratři a sestry, každý hřebík, který šel přes Ježíšovy ruce a nohy, to byl hřebík našich hříchů, našich provinění. Na tom kříži jsme měli viset my, protože my všichni jsme zhřešili. No, nikdo z nás nehledal Boha. Všichni jsme byli vzdáleni. Všichni jsme byli daleko od Boží slávy. Nebyl ani jeden, jak říká apoštol Pavel v Římanům 3. kapitole. On na sebe vzal hříchy lidstva. On byl ten jediný, kdo byl schopen a mocen to udělat. Takže on vzal naše provinění na sebe, našimi vinami i trýzněn byl. Pro naše blaho snášel potrestání, byli jsme uzdraveni jeho ranami. V jeho ranách máme uzdravení. Máme uzdravení pro naše těla, máme uzdravení pro naše duše, máme uzdravení pro naše vztahy. Amen. My všichni jsme jako ovce zabloudili, verš 6. Každý se na svou cestu obrátil. Hospodin ale uvalil na něj provinění nás všech. Tohle to se shoduje s tím, co říká apoštol Pavel v Římanům 3. kapitole, že my všichni jsme zabloudili. My všichni jsme byli ztracení ve svých hříších. Všichni jsme se byli ztracení. A Bible říká, že provinění nás všech, hříchy nás všech byly uvaleny na něj. Víte, když Ježíš na kříži zvolal, Bože můj, proč jsi mě opustil? To byl moment, kdy Bůh na něj uvalil všechen hřích lidstva. On se stal hříchem. A Bůh nemůže přebývat, nebo ještě jinými slovy, hřích nemůže přebývat v přítomnosti svatého Boha. A v ten okamžik Bůh se odvrátil od pána na kříži, aby my jsme byli vykoupeni, aby my jsme mohli přijít do Boží přítomnosti, aby my jsme mohli přijít, jak říká v Židům Pavel, tou novou cestou. Víte, pán Ježíš, když byl zkříšený z mrtvých, tak on vstoupil na nebesa. A on prezentoval svoji krev v nebeské svatyni. On ukázal svoji krev v nebi. A ta krev otevřela novou cestu pro každého člověka. Adam a Eva, oni byli vyhnáni z ráje. Oni ztratili Boží přítomnost. Oni byli odloučeni od Boží přítomnosti. Ten první Adam, on zhřešil a selhal. A pán se stal tím druhým Adamem, který nás znovu uvedl do Boží přítomnosti. Haleluja.
A my vidíme dál ve verši 7, to Izajáši 53, že byl zmučen a přestože trpěl, ústa neotevřel. Ježíš se stal tím němým beránkem. Oni ho byli. Oni ho falešně obviňovali. Oni o něm lhali. Říkali věci, které nikdy neudělal. A přesto on mlčel. On mohl požádat svého otce, aby poslal legie andělů, aby Bůh ho zachránil, ale on mlčel. On se stal tím němým obětním beránkem, aby celé lidstvo mohlo být vykoupeno z prokletí hříchu, aby ty a já jsme mohli být vykoupeni z prokletí hříchu. Na smrt byl veden, a poslouchejte dobře, tady je ta reference do Exodus 12, o kterém jsme si četli na začátku. Na smrt byl veden jako beránek. Jako beránek. Takže Pán Ježíš se stal tím beránkem, o němž čteme v Exodus 12, to byl jenom ten předobraz toho opravdového beránka Božího, který měl přijít. Jako ovce před stříhači oneměl, ústa neotevřel. Víte to, že Ježíš neotevřel svoje ústa, poslouchejte dobře, to byl největší akt sebedisciplíny v dějinách lidstva. Víte, sebedisciplína, sebeovládání je ovoce Ducha Svatého. My všichni potřebujeme mít sebeovládání, mít tohleto ovoce ducha. Pán Ježíš Kristus ukázal tím, že mlčel, tím, že se nebránil, tím, že byl ochotný stát se tím bičovaným a ukřižovaným beránkem. Ukázal obrovskou lásku v této sebedisciplíně. Pak tady je verš 8. Vzali jej, aby byl zadržen a souzen. Kdo z jeho současníků na to pomyslel? Byl totiž vyťat ze země živých, proviněním mého lidu raněn byl, ač měl být pohřben se zločinci, on zemřel na kříži se dvoumi zločinci, on byl nevinný a po každé straně Pána Ježíše byli dva lidé, kteří nebyli nevinní. Oni byli zločinci, oni se provinili, oni si zasloužili, aby byli ukřižovaní. Pán Ježíš si to nezasloužil. Pán Ježíš, jak jsem řekl, vzal na sebe naše hříchy, hříchy lidstva, protože my jsme si zasloužili být na kříži a on se stal tím obětním beránkem. Ač měl být pohřben se zločinci, octl se v hrobě s boháčem, nikdy se totiž nedopustil křivdy, nikdy nezřešil. Tady to máte, bratři a sestry. Ježíš byl bez hříchu, on nikdy nezřešil. Proto on byl ten jediný, kdo mohl vykoupit lidstvo z hříchu. Ten jediný bez hříchu. A v ústech neměl žádnou lest. Hospodinovou vůlí však bylo trýznit jej, verš 10, ranit jej trápením, za vinu, když sám sebe obětuje, uvidí potomstvo, bude dlouho živ a Hospodinova vůle skrze něj se zdárně naplní. Po svém utrpení však světlo uvidí a bude nasycen. Co je to světlo po jeho utrpení? To je vzkříšení. Mocí Ducha Božího Pán Ježíš Kristus byl vzkříšen z mrtvých. Smrt neměla žádnou moc. Pán Ježíš zvítězil nad smrtí. Pán Ježíš zvítězil nad hříchem. A viděl to světlo. Světlo, které přišlo pohanům. Světlo, které bylo dáno Bohem do světa plného temnoty. Víte, lidé dneska mluví o koronavirusu, COVID-19. Je to všude, když si zapnete televizi, když jdete na internet, jste bombardováni tím všude. Ale já vám něco řeknu. Ten nejhorší, nejsmrtelnější virus, který kdy vstoupil do tohoto světa, je lidský hřích. Pán Ježíš Kristus byl beránek Boží, byl také syn Boží, který se dobrovolně rozhodl přijít z nebe. On se narodil Panně Marii a on dobrovolně vstoupil do tohoto světa zamořeného lidským hříchem. Zamořeného zlem a nenávistí, nepřejícností, pomluvami, prostě korupcí všeho druhu.
A on přišel, pokorně žil mezi lidmi. On si nevybral nějaké honosné zaměstnání. On pracoval jako tesař. On pracoval se dřevem. Živil se svýma rukama. A pak vlastně, když přišel jeho čas, tak vstoupil do toho povolání, které vlastně, pro které přišel do tohoto světa. A tady pak v tom 11. verši Izajáš pokračuje. Můj spravedlivý služebník mnohé ospravedlní. Tohle to je důležité. Ježíš je spravedlivý. Protože apoštol Pavel v Římanům říká, nikdo nebyl spravedlivý. Nikdo z nás předtím, než jsme se potkali s Pánem Ježíšem, než jsme mu vydali svůj život, než jsme ho vyznali jako svého pána, vyznali mu své hříchy, jsme nebyli, nikdo z nás jsme nebyl spravedlivý. Jenom on sám jediný byl spravedlivý. A protože on jediný byl spravedlivý, on má moc ospravedlnit nespravedlivé. A v Kristu, když my uvěříme a vyznáme ho jako pána, uvěříme ve svém srdci a vyznáme jako pána, my se stáváme v něm také spravedliví. V něm se stáváme spravedliví. A verš 12, nebo ještě tady vlastně ten poslední, ta část do verše 11, jejich viny vezme na sebe. Vidíte, je to tady znovu řečeno. Naše hříchy byly vzaty Pánem Ježíšem. A pak verš 12. Proto mu dávám podíl s mnohými, aby se s nesčíslnými dělil o kořist, protože sám sebe vydal smrti. Pán Ježíš sám sebe vydal smrti. A tady je to prorokováno prorokem Izajášem. Stovky let předtím, než se objevil. Není to úžasné? Bůh to viděl. Bůh to mluvil dopředu. Bylo to prorokováno. A pak tady je ten konec. A počítal se mezi viníky. A on to byl, kdo nesl hřích mnohých a za viníky se postavil. Pojďme teďka společně do Janova evangelia, do první kapitoly, Jan 1. A zde vidíme, že Pán Ježíš přichází k Jordánu, aby byl pokřtěn Janem Křtitelem. A Jan Křtitel, můžete se podívat na Jánovo evangelium 1, verš 28, 29, 29, 1, 29. Druhého dne Jan uviděl Ježíše. Všimněte si, on tady říká Jan, Jan Křtitel, omlouvám se, viděl Ježíše. Jak přichází k němu? A co řekl, když viděl Ježíše? Hle, beránek Boží, který snímá hřích světa. Všimněte si, Jan Křtitel, jako kdyby směruje pozornost Izraelců, kteří se shromáždili kolem něj na poušti, znovu k tomu exodu 12, k tomu Pesachu, směřuje pozornost Izraelců k Izajáši 53, k tomu, co bylo vlastně předukázáno, k tomu, co bylo prorokováno. On říká, to je ten, na kterého jste čekali. Beránek Boží, který snímá hřích světa. Takže Jan viděl a věděl, měl to zjevené Bohem, kdo Pán Ježíš opravdu je. Víte, dokonce mnozí Izraelci, mnozí učedníci plně si neuvědomovali, kdo on opravdu je. Oni si mysleli, že on se stane jenom fyzickým králem Izraele. Oni pořád o tom mluvili. Ve Skutcích 1, těsně předtím, než je pán vzatý do nebe, oni říkají, a pane, kdy obnovíš království Izraele? Ti učedníci, kteří šli na cestě z Emaus, poté, co pán byl zkříšen, tak se znovu bavili o tom. Říkali, my jsme tak smutní, že se nestal tím králem Izraele. Oni mluvili o fyzickém království, o tom státě. Ale zde Jan Křtitel říká, že Ježíš je beránek Boží. Beránek, který snímá hřích světa. On věděl, kdo Ježíš opravdu je. On to měl zjevené duchem Božím. Pán mu to zjevil. Takže Ježíš je ten beránek Boží. Haleluja. Není to úžasné? Pojďme teďka se podívat do Lukáše 24.
Lukáš 24. A nebo vlastně ještě Lukáš 22, kapitola předtím, omlouvám se. Lukáš 22. A tady se můžeme podívat od verše 1. Blížil se svátek nekvašených chlebů, zvaný také Velikonoce. Vrchní kněží a znalci písma hledali způsob, jak ho zabít, ale báli se lidu. Tedy vstoupil Satan do Jidáše zvaného Iškariotský, který patřil ke 12, odešel a domluvil se s vrchními kněžími a s veliteli chrámové stráže, jak jim ho zradí. Ti se zaradovali a dohodli se s ním, že mu dají peníze. Jidáš souhlasil a začal hledat příležitost, aby jim ho zradil někde mimo zástup. Tak přišel den nekvašených chlebů, kdy měl být zabit kdo? Beránek měl být zabit. Mluvíme tady znovu o Pesachu. Verš 8. Ježíš poslal Petra a Jana se slovy, jděte nám připravit beránka k velikonoční večeři. Ve skutečnosti, v originále, je slovo k Pesachové večeři, ne velikonoční. Je důležité, abyste věděli, že je rozdíl mezi Pesachem, což je židovský festival, o kterém jsme si řekli z Exodusu 12. kapitoly. Velikonoce jsou svátek, který byl ustanovený ve 4. století císařem Konstantinem. Velikonoce nemají nic společného s Pesachem. Takže tady ten překlad není správný. Takže tady vidíme, že vlastně nás to vede zpátky do té Pesachové večeře. A pak oni se optali, kde máme připravit. On jim řekl, aby šli do města a tam najdou muže a on jim všechno pomůže, všim pomůže, najdou tam místnost. Ale pojďme se rychle podívat do verše 15. On se posadil v tom verši 14 apoštoli za stůl a tehdy jim řekl, toužebně jsem si přál jíst s vámi tohoto beránka. Vidíte, Ježíš toužil potom, aby mohl sedět za apoštoly a slavit Pesachovou večeři. A on jim tady říká, toužil jsem s vámi slavit tohoto beránka předtím, než budu trpět. Říkám vám, že už ho neukusím, dokud nedojde naplnění v Božím království. Poté verš 17 uchopil kalich, vzdal díky a řekl, vezměte jej a rozdělte se spolu. Říkám vám, že už neukusím plod vinné révy, dokud nepřijde Boží království. Vzal chléb. Chci vám teďka říct, to je stejný chléb, který měli Izraelci v tom exodu. A ten chléb také reprezentuje jeho tělo. Vzal chléb, vzdal díky, lámal a dal jim se slovy, to je mé tělo, které se dává za vás. To je to, o čem mluvil prorok Izajáš, že Pán dá svoje tělo na kříži za nás, za mnohé, za každého na odpuštění hříchu. To čiňte na mou památku. Verš 20. Právě tak vzal po večeři kalich se slovy, tento kalich je nová smlouva v mé krvi, která se prolévá za vás. Takže v Exodusu 12 jsme si četli, že krev beránka ochránila Izraelce od houby, od zkázy, od smrti. My tady vidíme, že krev toho beránka Pána Ježíše nás zachraňuje od věčné zhouby, od věčného zatracení. Skrze tu krev my můžeme přestoupit k Bohu, do Boží přítomnosti, můžeme získat věčný život. Nemusíme jít do věčného zatracení. Jsme vykoupeni, jsme zachráněni. Tato krev má nevyčíslitelnou hodnotu. Žádný drahokam, žádné zlato nebo stříbro, dům nebo jakákoliv pozice v tomto světě, nic ve vesmíru nemá větší hodnotu než krev Pána Ježíše Krista, než krev beránka. Pokud si obmytý krví beránka, bratře, sestro, tak si se setkal s něčím, co má nevyčíslitelnou hodnotu. Jsi vykoupený, vykoupená z věčného zatracení, ze soudu, kterému všichni jsme měli propadnout, protože jsme hříšníci od narození. Ale v krvi se stáváme spravedlivými. Skrze krev beránka se stáváme těmi, kteří jsou obmytí.
ti, kterým nebude počítat Bůh hřích. Jak říká David, blaze těm, kterým Hospodin nepočítá křivdy, kterým nepočítá hřích. My jsme požehnaní, protože v krvi Beránka Bůh nám nepočítá naše hříchy. Takže tady vidíme tu indikaci v té večeři páně. V té pesachové večeři. Pojďme se teď podívat do Lukáše 24. A to je vlastně to, co my si dnes připomínáme. Dneska máme neděli, kdy si připomínáme vzkříšení Pána Ježíše. Kdy si připomínáme jeho vítězství nad smrtí, vítězství nad hříchem, vítězství nad satanem, vítězství nad hrobem. Pojďme se podívat Lukáš 23 od verše 26. Když ho uváděli, chytili jistého Šimona Kyrenského, který se vracel z pole, a naložili mu kříž, aby ho nesl za Ježíšem. Šlo za ním velké množství lidu i mnoho žen, které nad ním plakali. Vidíte, velké množství lidu. To bylo to velké shromáždění Izraele, o kterém jsme také četli v Exodu 12. Že mají zabít beránka před shromážděním Izraele, před shromážděním lidu, ve shromáždění lidu. Ježíš se obrátil k těm ženám, které nad ním naříkali ve verši 28. Dcery jeruzalémské, neplačte nade mnou, ale nad sebou a nad svými dětmi. Hle, přicházejí dny, kdy lidé řeknou, blaze neplodným, jejich žluna nerodila, jejich prsy nekojily. Tehdy řeknou horám, padněte na nás a kopcům skrýte nás. Když se toto děje se zeleným stromem, co se stane se suchými? A teďka jdeme k té samotné popravě Pána Ježíše. Verš 32. K popravě s ním vedli ještě další dva muže zločince. To jsou ti zločinci, o kterých mluvil Izajáši 53. Když přišli na místo zvané Lebka, ukřižovali ho tam i ty zločince. Jednoho po pravici a druhého po levici. Ježíš tehdy řekl, Otče, odpustím, vždyť nevědí, co dělají. Voláci tam losovali o ješaty. Lid stál a díval se. Kromě jiných se mu vysmívali také vůdcové. Jiné zachránil, tak ať zachrání sám sebe. Když je to Mesiáš, ten Boží vyvolený. Oni se mu vysmívali. Náboženští vůdcové ho nerozpoznali. Je zajímavé, poslouchejte dobře, že když král Herod se ptal náboženských vůdců na znamení příchodu Mesiáš, oni věděli, že se narodí v Betlémě. Oni věděli, kde se narodí, ale když přišel, oni ho nerozpoznali. Oni byli slepí duchovně, jejich duchovní oči byly zavřené, oni byli oslepeni, aby nebyli schopni vidět, že beránek Boží, který snímá hříchy světa, je ten, který před nimi visí na kříži. Je ten, kterého oni přivedli na kříž, o kterém oni volali, ukřižuj ho, radši nám vydej Barabáše, zločince. A potom tady vidíme dál, že mu říkali, jiné zachránil, ať zachrání sám sebe. Verš 36, vojáci se mu posmívali také. Přistupovali, nabízovali mu ocet a říkali, zachraň se, jestli jsi židovský král. Visel na ním totiž nápis, toto je židovský král Ježíš. Jeden ze zločinců, který tam viseli, se mu vysmíval. Všimněte si, náboženští vůdcové se mu vysmívali, římští vojáci se mu vysmívali a dokonce i ten člověk, který visel po jeho straně, se mu také vysmíval. Všichni se mu vysmívali. Všichni jim opovrhovali. Znovu naplnění toho proroctví proroka Izajáše. To je 53. kapitola. A říkal mu ten zločinec, když jsi Mesiáš, zachraň sebe i nás. Ten druhý ovšak okřikl, to se ani Boha nebojíš? Máš stejný trest jako on, ale my dostáváme spravedlivou odplatu za své skutky, kdežto tenhle nic zlé neudělal. Všimněte si, ten druhý zločinec řekl, tenhle je nevinný. Tenhle se neprovinil ničím. Tenhle je spravedlivý. Potom řekl Ježíšovi, vzpomeň si na mě, až přijdeš do svého království. Ježíš mu odpověděl, amen, říkám ti, dnes budeš se mnou v ráji. Okolo poledne se po celé zemi setnělo až do 3 hodin odpoledne. Slunce se zatmělo a chrámová opona se roztrhla v půli. Ježíš hlasitě zvolal, Otče,
Do tvých rukou svěřuji svého ducha. Po těch slovech vydechl naposled. Zde se stalo mnoho důležitých věcí. Ta první věc, ta opona, která oddělovala boží lid od boží přítomnosti, od svatyně svatých, od toho místa, kde byla archa úmluvy, byla roztržena v půli. To znamená, že Bůh jako kdyby roztrhl tu oponu, která oddělovala lid od boží přítomnosti. Bůh tím udělal to prohlášení. Teď mají lidé znovu přístup do svatyně svatých, do boží přítomnosti. Skrze krev toho beránka, který zemřel na kříži, který vzal na sebe hříchy lidstva. Můj syn, můj jediný syn, můj jednorozený syn. On je ten, kdo otevřel tu cestu pro každého člověka do boží slávy, do boží přítomnosti. Víte, v té době mohl velekněz, poté, co se speciálně očistil, vstoupit do té svatyně svatých jenom jednou za rok. A dokonce, když tam vstupoval, tak měl jakoby provaz nebo řetěz na nohu v případě, že udělal nějaký úkon špatně a zhřešil proti Bohu a padl by tam a zemřel v boží přítomnosti. Protože do boží přítomnosti jsme si řekli, žádný hřích nemá přístup. Proto také vlastně Bůh Otec opustil Pána Ježíše na kříži v ten okamžik, když hřích celého světa byl vložený na Pána Ježíše. Další zajímavá věc, co se tady stala, je, že Pán Ježíš sám odešel, vydechl, v okamžik, kdy byl připraven. On byl režisér toho všeho. On držel kříž na cestě na Golgotu. On se snažil ho uchopit. On dokonce, když padal pod bičováním otroků, běžel zpátky, aby uchopil kříž. A dokonce i na kříži, poté, co udělal vše, co měl udělat, vydal svého ducha do rukou Otce a zvolal: Otče, do tvých rukou svěřuj svého ducha. A po těch slovech vydechl. Když setník uviděl, co se stalo, vzdal slávu Bohu a řekl, ten člověk byl jistě spravedlivý. Všichni v zástupu, kteří se sešel k té podívané, se při pohledu na co se stalo, byli do prsou a odcházeli pryč. Všichni přátelé ženy, které doprovázeli z Galileje, stáli opodál a všichni to viděli. Poté od verše 50 do verše 55 my vidíme, že Ježíš byl sejmut z kříže, zabalen do plátna a byl dán do hrobu. A tady máme to období od pátku do neděle. A dneska je vlastně neděle, kdy si připomínáme vzkříšení. Takže Lukáš 24. Brzy ráno prvního dne v týdnu vzali ty ženy, které byly s ním, připravené voné masti ve verši 1 a vydali se s dalšími ženami ke hrobu. Našli však kámen odvalený od hrobu a když vešli dovnitř, nenašli tělo Pána Ježíše. Nenašli tělo toho beránka božího. Nevěděli, co si o tom myslet, když v tom před nimi stanuli dva muži, to byli andělé, v zářícím rouchu, vylekané ženy sklonili tváře k zemi, ale oni jim řekli, proč hledáte živého mezi mrtvými? Není tu! Vstal! Vzpomeňte si, jak vám ještě v Galileji říkal. Syn člověka musí být vydán do rukou hříšných lidí a být ukřižován, ale třetího dne vstane z mrtvých. A tehdy si vzpomněli na jeho slova a když se vrátili od hrobu, vyprávěli to všechno 11 učedníkům i všem těm ostatním. Takže první lidé, které si Bůh zvolil, aby slyšeli o vzkříšení Pána Ježíše, byly ženy. Ženy byly ti vybraní, kteří byli vybraní Bohem, aby první, jako první lidé, zvěstovali tu dobrou zprávu, to evangelium, že Pán Ježíš je vzkříšen. Pojďme se podívat na reakci mužů, učedníků, když jim ženy zvěstovaly vzkříšení. Verš 10, nebo verš 8. Tehdy si vzpomněného slova, a když se vrátili od hrobu, vyprávěli to všechno 11 učedníkům i všem ostatním. Takže oni vyprávěli apoštolům,
že potkali anděli a tím řekli, že Pán není v hrobě, protože je vzkříšen. Bylo jim řečeno, proč hledáte živého mezi mrtvými? On není mrtvý, on je vzkříšen. Pán Ježíš je vzkříšen. Byly to Marie Magdalena, Johana, Marie Jakubova a ostatní, které byly s nimi. Řekli to apoštolům. Ale oni to slova považovali za tlachání a nevěřili jim. Apoštolové, mužové, nevěřili zvěstování o Pánově vzkříšení. Já bych chtěl tady říct jednu věc. Nedovolte náboženskému duchu, aby vám řekl, že ženy nemohou kázat evangelium. Protože to byly právě ženy, které byly první, které zvěstovaly tu dobrou zprávu evangelia, že Pán Ježíš Kristus je vzkříšen z mrtvých. Haleluja. A potom tady vidíme znovu, že se Pán Ježíš zjevil dvou učedníkům. Téhož dne se dva z nich vydali do vesnice jménem Emauzi, verš 13, vzdálené od Jeruzaléma, 60 honů, a povídali si o všem, co se stalo. Zatímco si povídali a probírali to, sám Ježíš se přiblížil a připojil se k ním. Něco však bránilo jim očím, aby ho poznali. Ježíš se jich zeptal, o čem si to cestou povídáte, že jste tak smutní? Jeden z nich jménem Kleofáš mu odpověděl, ty jsi snad jediný návštěvník Jeruzaléma, který neví o tom, co se tady v těch dnech stalo. To je dobrý vtip, že jo? Oni mluví k Pánu Ježíši, říkají mu, hele, ty musíš být ten jediný člověk, který vlastně vůbec neví, co se tady stalo. A Ježíš si s nima trošku hraje, říká, o čem? Zeptal se jich. O Ježíši Nazareckém, odvětili. Byl to prorok, mocný ve skutcích i slovech před Bohem i především lidem. Všimněte si, jaký oni tady dávají popis Pána Ježíše. Když Jan Křtitel viděl Pána Ježíše, on věděl, kdo on je. On řekl, hle, beránek Boží, který snímá hříchy světa. Ale tady oni říkají, že byl pouze prorok, mocný ve skutcích. Byl to dobrý člověk. Oni neřekli, že byl beránek Boží. Oni neřekli, že to byl syn Boží. Oni řekli, byl to prorok. Jim nebylo zjevené plně v plnosti, kdo on opravdu je. Oni to neměli zjevené. A oni tady pak říkají ve verši 20, vrchní kněží a naši vůdcové ho vydali, aby byl odsouzen k smrti a nechali ho ukřižovat. My jsme ale doufali, že to je on, kdo má vykoupit Izrael. Všimněte si, zase, kdo má vykoupit Izrael, kdo má ustanovit ten fyzický stát. Navíc je to už třetí den, co se to všechno stalo. Také nás překvapily některé z našich žen. Zase ty ženy je překvapily. Ty zlobivé ženy je překvapily. Ráno byli u hrobu a nenašli jeho tělo. Pak přišli a říkali, že dokonce měli vidění. Anděle jim prý řekli, že žije. Oni jako kdyby spochybňovali, všimněte si, to, co ty ženy řekly, že jim anděle řekli, že Pán Ježíš je vzkříšen, že vstal z mrtvých. A pak tady pokračuje. Někteří z našich šli ke hrobu a našli všechno, tak jak to ženy vyprávěly, ale jeho neviděli. Tehdy jim řekl, jak jste nechápaví, jak je vám zatěžko věřit všemu, co pověděli proroci. Co pak to všechno nemusel Mesiáš vytrpět, než vejde do své slávy, počínaje Mojžíšem a všemi proroky jim pak vykládal, co o něm bylo napsáno ve všech písmech. Teďka tady chci zastavit. Přijměte si, že Pán Ježíš jim vykládal, co o něm bylo řečeno a na konci té věty je doslova řečeno ve všech písmech. V každé knize starého zákona se mluví o Pánu Ježíši. Ještě to znovu řeknu jednou. Kdo říká, že nemáme vyučovat starý zákon, nemáme studovat starý zákon, tak vůbec neví, o čem mluví takový člověk. Tady Pán Ježíš sám říká, že o mně můžete číst ve všech těchto knihách písma. A pak tady pokračuje, když došli k vesnici, do níž mířili, naznačili, že půjde dál. Oni ho však přemlouvali, zůstaň s námi, už se přihozdívá, chýlí se až k večeru. Šel tedy dovnitř, že s nimi zůstane. Když byli za stolem, vzal chléb, požehnal, lámal, dával jim. V tom se jim otevřeli oči a poznali ho, ale on jim náhle zmizel. Tehdy jeden druhému řekli, co pak nám nehořelo srdce, když s námi na cestě mluvil, otvíral nám písma. I hned vstali, vrátili se do Jeruzaléma. Tam našli o nich 11 apoštolů, shromážděných s ostatními, jak říkají, Pán opravdu vstal z mrtvých.
ukázal se Šimonovi. Vyprávěl jim tedy, co se jim stalo na cestě a jak se jim dal poznat při lámání chleba. Verš 36. Zatímco to mluvili, stanul uprostřed nich Ježíš. Pokoj vám, řekl. Oni si ale v hrozném úleku mysleli, že vidí ducha. Jim ještě nedošlo, co se stalo. Oni to mají ještě plně zjevené. Oni si myslí, že vidí ducha. Oni viděli přece Pána Ježíše, jak zemřel na kříži, jak vydechl svůj poslední dech života, když volal, Otče, do tvých rukou vkládám svého ducha. Oni viděli, jak byl zabalený do toho plátna, oni viděli, jak byl položený do hrobu a ten kámen byl zavřen, ten kámen zavřel ty dveře toho hrobu. A najednou tady Ježíš se jim zjevuje, ale oni v hrozném úleku si mysleli, že vidí ducha. Verš 38. Řekli jim tedy, proč jste tak vylekaní? Proč jste na pochybách? Podívejte se na mé ruce a nohy, jsem to já. Co měli vidět na těch rukách a nohách? Ty díry od hřebu. Když Ježíši probili ty ruce a nohy na kříži a říká, dotkněte se mě, to znamená, když se mě dotknete, tak uvidíte, že to je mé fyzické tělo, není to jenom duch, vaše prsty neprojdou, ale naopak ucítíte fyzické tělo, dotkněte se mě a přesvědčte se, duch přece nemá maso a kosti, jak vidíte, já je mám. Po těch slovech jim ukázal ruce i nohy. Když stále nemohli samou radostí uvěřit a jen se divili, zeptal se jich, máte něco k jídlu? Podali mu tedy kus pečené ryby, on si ji vzal a pojedl s nimi. Takže vlastně on jim ukázal, že má své tělo fyzické, když vlastně jedl. Ta ryba nepropadla na zem. Nebylo tam nějaké vidění, nějaká mlha, pára, nějaká vize, ducha. Bylo to fyzické tělo. A potom verš 44, potom jim řekl, právě o tomto jsem mluvil, dokud jsem ještě byl s vámi. Musí se naplnit všechno, co je o mně psáno v Mojžíšově zákoně. Teďka poslouchejte dobře, to je i kniha Exodus 12, kapitola 12. Takže on tady říká, vše, co o mně bylo napsáno i v té knize Exodus 12, ve všech Mojžíšových zákonech, prorocích a žalmech. Tehdy jim otevřel mysl, aby porozuměli písmům. Všimněte si, to byl ten okamžik, kdy jim bylo zjevené písmo do plnosti. Kdy jim otevřel písmo a kdy oni pochopili, že on musel zemřít na kříži, že on se musel stát tím beránkem božím a že on musel projít vším tím utrpením. Oni pochopili, že on je opravdu vzkříšen a najednou bylo to zjevení plně ukázané. Otevřeli se jim ty duchovní oči. A pak tedy říká, řekli jim, tak je psáno, Mesiáš musel trpět, třetího dne vstát z mrtvých, počínaj od Jeruzaléma, a pak v jeho jménu musí být kázáno pokání a odpuštění hříchů všem národům. Takže co má být kázáno, to říká Pán Ježíš, pokání a odpuštění hříchů všem národům, že všechny národy jsou smířené s Bohem, že ty jsi smířený s Bohem. To znamená, Bůh už se na tebe nehněvá, pokud přicházíš k Bohu skrze krev beránka. Vy jste toho svědkové, i vy, bratři a sestry v Derby, a vy všichni, kteří se díváte na YouTube, jste toho svědkové, že Pán Ježíš Kristus je vzkříšený z mrtvých, že písma se naplnila, že všechna prorocká slova, všechny Mojžíšovy knihy se naplnily v Pánu Ježíši, v osobě Pána Ježíše Krista. Hele, já na vás sešlu zaslíbení od svého otce, zůstaňte ale ve městě, dokud nebudete oblečeni moci z hůry. Potom je odvedl až k Betanii, zvedl ruce, aby jim požehnal a zatímco jim žehnal, začal se jim vzdalovat, jak byl unášen vzhůru do nebe. On byl vytržen do nebe na oblaku. Odešel do nebe. Klanili se mu potom, s velikou radostí se vrátili do Jeruzaléma. Všechen čas trávili v Bohu, všechen čas trávili v chrámu, kde oslavovali Boha. Pojďte teďka se mnou do skutků první kapitoly. Verš 9. Po těch slovech byl před jejich zraky vzal vzhůru a zmizel jim z očí v oblaku. Zatímco se upřeně dívali, jak odchází do nebe, oni se dívali směrem do nebe, přistoupili k ním dva muži v bílém rouchu. Zase, všimněte si, tak jako přišli ti andělé, ti muži v bílém rouchu, k těm ženám, poté co Ježíš byl vzkříšen,
aby oznámili vzkříšení Pána Ježíše, tak znovu se tady objevili dva andělé v bílém rouchu a řekli, co tu stojíte a hledíte k nebi, Galilejci. Tento Ježíš, který od vás byl vzat do nebe, se vrátí právě tak, jak jste ho viděli odcházet. Pán Ježíš byl vzat na oblaku, vytržen do nebe. A tak, jak odešel, tak se vrátí na oblaku z nebe, aby si přišel pro svoji nevěstu, aby si přišel pro svůj lid, který ho očekává, který má toužebnou touhu, který má toužebné očekávání, který volá Maranata, pane, přijď si pro svoji církev. Židům, když se podíváme, Židům 9, verš 15, Kristus zemřel, aby vykoupil hříchy spáchané za první smlouvy. A tak se stal prostředníkem nové smlouvy, aby všichni povolaní mohli přijmout zaslíbené věčné dědictví. U závěti se totiž musí prokázat smrt toho, kdo ji pořídil. Účinnost má pouze závěť zemřelých, proto Ježíš musel zemřít. Dokud zastavitel žije, závěť nenabývá platnosti. Proto ani ta první smlouva nebyla uzavřena bez krve. Když Mojžíš přednesl všemu lidu všechna přikázání zákona, vzal krev telat a kozlů s vodou rudou vlnou a izopem a pokropil knihu zákona i všechen lid se slovy, toto je krev smlouvy, kterou s vámi Bůh uzavřel. Právě tak pokropil tou krví i stánek a všechno bohoslužebné náčiní. Podle zákona se téměř všechno očišťuje krví a bez prolití krve není očištění. Takže Bůh ustanovil systém, ve kterém je odpuštění pouze, pokud je prolitá krev nevinného zvířete. A tady pak pokračuje ve verši 23. Tak to bylo potřeba očišťovat obrazy nebeských věcí, sami nebeské věci však vyžadují lepší oběti. Kristus přece nepřišel do svatyně udělané rukama. Kristus odešel do nebe, do nebeské svatyně. Ježe pouhým zobrazením té pravé, ale do samotného nebe, aby se za nás postavil před Boží tvář, také tam nepřišel proto, aby se obětoval znovu a znovu, jako když velekněz každoročně vchází do nejsvětější svatyně s cizí krví, to by pak musel od stvoření světa trpět už mnohokrát, ale ukázal se teď na konci věků, a poslouchejte dobře, aby svou obětí jednou provždy smazal hřích. Jednou provždy! Už nemusí být žádná jiná oběť. Žádný zvíře nemusí být zabitý. Žádné nevinné zvíře, žádný nevinný beránek nebo kozel. Ježíš se stal tou obětí, která jednou provždy smazala hřích. Lidem je určeno jednou zemřít a potom je čeká soud. Právě tak se Kristus jednou obětoval, aby sněl hříchy mnohých. A po druhé se ukáže, ne už kvůli hříchu, ale pro záchranu těch, kteří na ně čekají, pro spásu těch. Takže když Kristus přišel poprvé na zem, říká Bible, tak přišel, aby sněl hříchy lidstva, aby se stal tím obětním beránkem, aby zemřel na kříži. A teďka, když přichází po druhé, tak přichází, aby zachránil ty, kteří na ně čekají. Podívejte se v Židům 10:19. Bratři, díky Ježíšově krvi, tedy máme svobodný přístup do té pravé svatyně. Tou novou a živou cestou, kterou nám otevřel skrze oponu, to jest jeho tělo. Takže vidíte, máme přístup do pravé svatyně Boží, tou novou a živou cestou, kterou Bůh otevřel skrze Ježíše. Pán Ježíš prezentoval svoji krev v nebeském chrámu, v nebeské svatyni a řekl, každý, kdo přijme moji krev, kdo přijme tento dar, tak může přijít. A vlastně Kristus se stal tou oponou, on otevřel tu oponu, aby už nikdy nebyla zavřená. Aby skrze Krista každý mohl vejít do Boží přítomnosti a zůstat v ní na věky věku. Pojďme ještě se podívat do knihy Zjevení. Kniha Zjevení, kapitola 5. A tady má apoštol Jan Zjevení. Má tady vizi. Vidí ve verši 1 na pravici sedícího na trůnu. Vidí Pána Ježíše. Ve verši 6 tady říká,
Nebo pojďme se podívat ve skutečnosti na verš 5. Zjevení 5.5 se dobře pamatuje. Jeden ze starců mi však řekl, neplač, hle zvítězil lev z pokolení Juda, kořen Davidův. On otevře tu knihu a jejich 7 pečetí. A hle, spatřil jsem, jak uprostřed trůnu a těch 4 bytostí a uprostřed těch starců stojí beránek, jako zabitý. Má 7 rohů a 7 očí, což je 7 duchů božích poslaných na celou zem. Takže tady vidí apoštol Jan vizi Pána Ježíše, který už sedí v nebi na trůnu. Poté, co on se rozloučil za apoštoly a odešel do nebe, tak se posadil na trůn v nebi. A apoštol Jan ho viděl, jak sedí na trůnu. A všimněte si, že ta nebeská bytost ve verši 5 ho představuje jako lva z Judy. Ale když se na něj dívá apoštol Jan, tak ho nazývá beránkem božím, zabitým. To jsou dva atributy charakteru Pána Ježíše. Lev z Judy, což reprezentuje jeho moc a autoritu. Beránek boží, což reprezentuje jeho ochotu zemřít za hříchy lidstva. Takže Pán Ježíš má autoritu a moc, ale on je také plný lásky a slitování. Mnoho lidí nemá zjevený do hloubky charakter Pána Ježíše. Oni si myslí, že to je všechno jenom o slitování, milosrdenství a jakoby míjejí také to, ten obraz toho, té autority a moci. My vidíme, že když Pán Ježíš se pak podruhé vrátí ze svojí církví z nebe a kde jeho noha dosedne na Oliveckou horu, že on zničí antikrista, že on ho uvrhne do ohnivé jezera. To bude ta moc a autorita, kterou on bude aplikovat. Takže se nemylme. Pán přichází jako mocný soudce, jako král v obrovské autoritě a moci, ale zároveň je plný lásky a slitování. Můžete si samozřejmě pak číst dál tady, že jediný beránek byl schopný vzít tu knihu a otevřít ty pečeti. On byl jediný, kdo byl schopný, poslouchejte dobře, začít ty poslední události lidstva, otevřít ty dějiny lidstva. Satan nemá moc nad dějinama lidstva. Bůh je režisér, Bůh má tu moc. A když Pán Ježíš otevře tu pečeť, v ten okamžik Satan může dělat nějaké věci, vyvíjet aktivity. Do té doby nemůže dělat nic, nemá žádnou moc. A tady vidíme potom ve verši 11, si hoden vzít tu knihu a otevřít její pečeti, neboť si byl zabit a vykoupil z Bohu krví. Tady mluví o Pánu Ježíši. Koho vykoupil Bohu krví? Lidi z každého pokolení a jazyka. Romové, haleluja. Češi a Slováci, Angličani, Irové a Američani. Všichni jsou vykoupení. Všichni lidé z každého pokolení a jazyka, lidi a národa. Učinil si nás králi a kněžími našemu Bohu a budeme královat nad zemí. Takže s Pánem Ježíšem, jeho vyvolení, až on se podruhé vrátí, my budeme královat. A pak tady vidíme znovu na konci verše 12 a volali mocným hlasem, hoden je ten zabitý beránek, přijmout moc a bohatství, moudrost a sílu, slávu, chválu a čest. Všimněte si, že to téma toho beránka jde celou Biblií, od začátku až do konce. Tohle je poslední kniha Bible. A mám tady dva úseky, které si přečteme a pak předám slovo pastorovi zpátky a tím skončíme. Pojďme do Zjevení 12. kapitoly, verš 11. A zde je psáno, zvítězili, to jsme my, však nad ním krví beránka a slovem svého svědectví a nelpěli na svém životě až do smrti. V čem máme vítězství, bratři a sestry? V krvi beránka. Pán Ježíš je ten beránek. V něm máme vítězství. V něm máme vítězství. A pojďme nakonec do Zjevení 19. A to je poslední pasáž, kterou si projdeme. A pak se budeme modlit.
Ta 19. kapitola zjevení se jmenuje Svatba Beránkova. Tak já to přečtu od začátku. Potom jsem uslyšel mocný hlas velikého zástupu v nebi. Ten veliký zástup v nebi, bratři a sestry, já věřím, že tam to bude váš hlas. Budete volat velikým hlasem. Haleluja! Vítězství, sláva i moc našemu Bohu. Pravdivé a spravedlivé jsou jeho soudy, neboť odsoudil tu velikou nevěstku, která svým smilstvem zkazila zemi a pomstil krev svých služebníků, kterou měla na rukou. A znovu opakovali, haleluja! Její dým stoupá na věky věků. Těch 24 starců a ty 4 bytosti padly a klanili se Bohu sedícímu na trůnu. Amen, haleluja! A od trůnu se ozvalo, chvalte našeho Boha, všichni jeho služebníci. A vy, kdo je ctíte, malí i velcí. Tedy jsem uslyšel hlas jakoby velkého zástupu, jako zvuk mnohých vod a jako zvuk silných hromů. Haleluja! Pán Bůh všemohoucí se ujal králování. Radujme se, jásejme a vzdejme mu slávu, neboť nadešla svatba Beránkova. Jeho manželka se připravila a bylo jí dáno, aby si oblékla zářivě čistý kment. A ten kment jsou spravedlivé činy svatých. Tehdy mi řekl, piš, blaze těm, kteří jsou pozváni k Beránkově svatební večeři. A dodal, toto jsou pravá boží slova. Padl jsem tedy k jeho nohám, abych se mu klaněl, ale on mi řekl, pozor, nedělej to. Jsem jen boží služebník, jako ty a tvoji bratři, kteří mají Ježíšovo svědectví, klaní se Bohu. Vždyť Ježíšovo svědectví je duchem proroctví. Takže tady on mluví o tom, že pán Ježíš nás pozve, ty, kteří ho očekáváme, kteří toužebně ho očekáváme, kteří se očišťujeme, kteří žijeme v čistotě a svatosti, kteří jsme zamilovaní do našeho ženicha. Pán Ježíš je náš ženích a my jsme jeho nevěsta. On nás pozve na svatbu Beránkovu do nebe. A to je právě to, co se stane při vytržení boží nevěsty do nebe. A já věřím, že jsme velmi blízko, jen tak mimochodem, čas se naplnil. Už velmi brzo půjdeme do nebe, abychom se účastnili této svatby Beránkovi. My nechceme zůstat tady na zemi. Ty nechceš tady zůstat. Protože to, co se stane poté, až ta nevěsta Beránková bude vzata, tak to bude něco strašného. Nikdo tady nechcete zůstat. Blaze těm, kteří jsou pozváni k svatbě Beránkově. Zjevení 19.9. Takže bratři a sestry, toto je to, co si připomínáme dnes. Že pán Ježíš se stal tím Beránkem obětním a skrze jeho krev my máme přístup znovu do boží přítomnosti. My jsme vykoupeni na věky věků. Sláva pánu Ježíši Kristu. Amen. Pojďme se modlit. Pane, my ti děkujeme za tvoje slovo, které je úžasné a mocné. Slovo, které je živé. A my se modlíme za každého, kdo uslyší toto poselství, aby si se jich dotkl, aby si k ním mluvil, aby si varoval každého člověka o tomto čase, v kterém žijeme. Se modlím, pane, za to, aby si nás naplnil pokojem a radostí, protože my jdeme směrem k tobě a už brzy budeme volat haleluja, hoden je beránek a budeme si užívat svatbu v nebi s tebou. A naše jediná touha, pane, je pomoz nám vzít sebou co největší množství lidí, kteří jdou do zatracení. Mnoho lidí, kteří o tobě neví, kteří se ti vysmívají. Pane, my se modlíme, použij nás, dotkni se jich, mluv skrze nás, Duchu svatý zjevím naléhavost času, v kterém se nacházíme. To je naše modlitba. Modlíme se ve vzácné jménu, ve jménu Pána Ježíše. Amen. Takže buďte mocně požehnáni, bratři a sestry, a já taky posílám požehnání tady bratrům na YouTube a tímto vypínám video tady na YouTube. Takže Maranata, pane přijď, tímto ukončuju tady YouTube vysílání.